Vítejte u skřetních zpráv o deváté. Lovecká sezóna začne letos dřív. Naši zvědové nahlásili, že se lidé do středu země sjíždějí ze všech stran, zvláště z Númenoru. Pokluse všichni, jedem. Napočítám do 20 a potom začnu počítat znovu a kdo bude kolik kliků, chápete jako, jo? Oficiální prohlášení ještě neexistuje, ale skřeti už se netrpělivě těší na obzvláště oblíbenou disciplínu hon na upoceného člověka. No, to jsem na něho šel. Uteklo, musí vás být víc. Obklíčit. A jelikož už někteří pilně trénují a loví, tak se podařilo ucpat veškerou kanalizaci a zbyl jen už poslední záchod. To je poslední, tak to si jdu. Z tohoto důvodu vznikl velice populární tanec. Pojďme se na to podívat. A můžeme podpořit kolegu. Tak, aspoň si máváme. Ručička, ne, to je ručička. Dva. A teď pozor. Ludě a bez chyb, na to se ví. Pohoda, je to tam parka. Dále a tak dále, hurá a je tu. Já si na to pustím muziku. Pomůžeme našim bratřím obnovit Středozem. Je to na vás. A hledáme spojence, protože víme, že království Gondor, té království jsme zatím neznám. Nevím, o tom to nic. Zatím o něm skoro nikdo nic neví, právě kromě nás. Mých přátel, s kterými budujeme právě tohle velké království. V tom případě jsem ochotna začít pracovat na mírových smlouvách, abychom společně uzavřeli mír a založili království, které odolá Sauronovi, jeho moci a jiným protivníkům a nepřátelům. Amen. Vítejte všichni přítomní na této slavnostní události. Jsem rád, že byl vyvolen tak dobrý člověk, jako je Elendil. Velmi jsem se za to modlil. Vítám také vás, zástupci elfských a trpasličích říš. Ať žije král! Ať žije král! Ať žije král! My jsme teď přemýšleli ještě o jedné skutečnosti, která nastala. Není to sice na pohled až tak důležité, ale přece jenom, když se snažíme budovat to nové město a chceme, aby to vypadalo pěkně, tak by tady mělo být taky nějaké umění, jenže... Počkej, maličké se malo vždycky zavodou. Proč maličké? Ušíma? Takhle malo je přece.
Ten je asi divný, ne? U nás každé malé děti se maluje loktem. U nás teda palce u nohy. Jak bych asi maloval loktem? Úplně normálně, tak aspoň lepší s ušima, ne? Když já jsem nekrásný těma s ušima, to jde samo. Podívaj se na profika, jak to je, tak nás to učili doma, vyhodí barák, kde je ta voda? Tady! Napsání mojich zazní písnička, která tady ještě nezazněla. Ale skoro všichni uznáte. Napsal jí jeden pán, asi buddhista, nevím. Bude to malinko rychleji, než to bylo na mši. Odpustě. Maximálně dvojnásobně. Maximálně 3 roky. Nekonečná země středu, plná pojmu rýchlych zlí. Už je končí zemí ledu, hory zápasí. Chopo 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 chop